Vážení občané, dnes v Kotli povaříme hned 3 nejvýznamnější představitele. Jedná se totiž o na nejvýše choulostivé téma. Jako první přichází předseda vlády Miloš Zeman. Dobrý večer, dobrý večer. Když dovolíte, paní Jilková, mohu si přisednout? Ano, posaďte se. Děkuji vám. Pane předsedo, nedávno jsem si přečetla, že, cituji, stát musí provádět takovou politiku, aby se průběžně se zvyšováním kvality piva snižovala jeho cena, a to ve stejném tempu, jako se s postupným zkracováním pracovní doby musí prodlužovat otevírací hodiny pohostinských zařízení. Co vy na to? Ano. Co ano? Neutíkejte mi z lopaty, ano? Paní Jilková, já vám neutíkám z lopaty. Podívejte se, já vím, kam asi míříte. I já si rád zajdu do hospůdky, na tlačenku, na klobásku, na jitrníčku, dám si svoji oblíbenou cigaretku a svůj oblíbený 13. pramen. Pane premiére. Ano. Já jsem se vás na něco ptala. Ano. To nemá vůbec smysl, to je zbytečný. Ano. Pane předsedo, znáte alespoň nějaký hospodský vtip? Ano. No tak jsem s ním, ne? Tak prostě sedí 2 štamgasti u stolu a jeden se ptá druhého, už si zkoušel ty bonbony proti kouření, a ten pá... zkoušel, ale nešli potvory zapálit. A co si v hospodách dává pan předseda Klaus? Ne, prosím vás, to je špatně položená otázka, paní Jilková. Já zásadně nechodím do hospod, ale do restaurací. Já si tam dám minerálku, Lívie kávu a vám povím ten vtípek. Přijde host do restaurace, říká, pane vrchní, minule jste mě přines mnohem větší řízek než dneska. A ten mu povídá, pane, to je optický klam, my jsme totiž zvětšili lokál. Do které hospody chodí pan prezident? No, já si, jak si rád zajdu třeba na vikárku, že jo, tam si dám oblíbené rosené pívečko, Dáša si dá oblíbené vínečko, že? A jinam, jak si zase hnedka líp, že? A pane prezidente, máte nějaký oblíbený vtip? Já to zkusím, že? Tak, do arizonského báru vstoupí kauboj s koněm a říká 4krát whisky do lavoru. A proč do lavoru? Pro koně. A co prosím račte pít vy? A ten pán, já nic, já řídím. Ale teď si ke stolu štamgastů pozveme naše herecké osobnosti. A protože nejslavnějším filmovým hostinským je mistr Jiří Sovák, zahájí takové zahřívací kolečko právě on a jeho kolegové se poté k němu přidají. Samozřejmě, tak jeden říká druhému, já když jdu do hospody, tak žena se mnou 3 dny nemluví. A jak často tam chodíš? To pak každý 3. den. Pane vrchní, v té polívce plave moucha. A ten mu povídá, tak ty nechte plávat a já vám chytím jinou. Pane vrchní, jeden houskovej knedlík s vomáčkou, ne suchej, potřebuju podložit novou stolu. No jo, vidíte, taky se vrací, že jo, muž z úlevy, takhle, jak si dává jedno pivo za druhým, tak musí na úlevu a vrací si k tomu stolu štamgastu, sedne si a teď ho najednou něco píchne do té zadnice brejle. Tak se omlouvá tomu mužskému vedle a tomu pane, vůbec se nevomlouvejte, ty brejle ty už viděli horší věci.
Pane vrchní, prosím vás pěkně, proč ten váš pes na mě tak pořád upřemně kouká? No, protože jíte z jeho talíře a on si ho blbec poznal. Seděli takhle dva nad sklenicema. A jeden říká druhýmu, víš, že se po alkoholu pomalu blbne? A ten druhý mu pán, mně to nevadí. Já mám času dost. Přišel jsem do hospody a říkám, pane vrchní, utratil se tady včera 800. Jo, utratil. To jsem rád, já jsem myslel, že jsem je blbec ztratil. Pane vrchní, ty knedlíky jsou málo napařený a ten upát, to jste ještě neviděl kuchaře. Přijde mu domů malinko víc, než je zdrávo. A žena mu povídá, ty máš ale v opici. A on já to říká, to jsem rád, že jsi tak sebekritická. A po zahřívacím kole svým vlastním hlasem z 5 vtipy vás, televizních diváků, Václav Faltus. Host v hospodě objednává polévku. Číšník mu ji nese a přitom v ní má namočený palec. Prosím vás, jak si tohle můžete dovolit? Vždyť je to nehygienické. Víte, já v ní mám revma a doktor mi doporučil zahřívat. Tak si ho strčte třeba do... Však vy víte kam, říká host. Předtím a vůbec to nepomáhá. Známý pijan Matěj Sklenička dorazí celý schvácený do hospody, ještě po cestě ke stolu si utírá krvavé šrámy a zároveň volá na kamarády z mokré čtvrti. Tak hoši, moje stará, to už má za sebou. Opravdu? A jaká byla její poslední slova? Do hospody půjdeš jen přes mou mrtvolu. Pane Šenkýři, od kdy se vaše hospoda nazývá u velkého vola? No přece od té doby, co jsem se oženil. Pane vrchní, je to opravdu rybí polévka? Samozřejmě, pane. Sám jsem viděl kuchaře, jak do ní lil vodu z akvária. Pane vrchní, je ten mozeček čerstvý? Jistě, pane, ještě ráno luštil křížovky. Václav Faltus.